Hola. ¿Cómo está español? Eres tu šlapek, nebo? Můžeš si dát tu šlapku, co se tam aktuálně hýluje. Děkuju. Víš, že mám čím? Mám čím? To je zase další skvada. Vybíhá mě Octane, jo? Z pravý strany. Nemám ho rád. Já taky ne. Já nemám šildy, do píči. Ty vole, to je zase sandwich tohleto. Zase vypneš tři skvady, vole, čtvrtá tě doběhne. To je... To je tradiční, ne? Jako u Apexu. Ale to je na to, aby jsem si podřezal žíly pomalu. To mám teď. To bych chtěl vidět. Na vemu nůša. Oh! To je úplně mrdé, tady ty super. Tato lidi nemůže být takový... Že tím nikdo nemůže být takový čurák, vole. Když vidí, že tam fajtíme do píči, dvě skvady naraz, aby tam přišel a řekl si, hele, tak když fajtíte dvě, tak třetí není problém, ne? Jo, ale takhle to funguje právě, bohužel, no. Serou do prvrejtu. Jaká perdabeť ti každou ruky lídra? Perdabeť. A vy jedete rankedy nebo casual? Xpip casual, iClory Xpip casual, protože jsem založil novýho smurfa, abych mohl tady rajta potahat. Jo, takhle. Tak jak bude to do Xpip, tak pojedeme do mé rankedu. I strike at your heart. Jo, tam to asi bude sandwich. Jo, tak tohle bude juicy. Teď se mi toto nelíbí. Nazdar. Hezky pěkně. Ty vole, tohle jsem ani nechtěl, ty vole. Upřímně, tohle jsem ani nechtěl. Já jsem hodil Arkstaru vedle ní a ona se stakla do ní a ona si vlezla a ještě tam krásně do toho termitu, do píči. Au. Ne, ne, ne. Už zase umíráš? Počkej, One Right nemá rank, jo. Do píči! Tak to bych se tady možná taky mohl přidat s tím bronzem, ale... Se přidej, budete dva bronzové, já vás dotáhnu do goldu, ať to má nějaký... Já jsem minule skončil v goldu právě. Tu season.
Samou skoro, co tam je pak Diamond, nebo jak to jde? Platina. No, tak v tý jsem byl skoro, už jsem byl v jedničce. Goldu. Tak co? Přidáš se? Jo jo, a že by jak spíš, ne? No, tak se můžeš přidat rovnou, to můžeš přijít s náma, se půjdeme tři já, v triách to jde rychleji. Já akorát si musím dát tohle tady level, protože mi to úplně víc círa, jak tady vidím ty levely. Jak jsem zvyklý, že hraju vole bez levelu. Já teďka farmy v Diablu, došly mi desbrasy. Tak jak dlouho? Hele, klidně se do expy, vole, a pak se přidám jako. Okay. To máte za chvíli, ne? No, už mám kolikátku. 5,5 no. Oh. Docela rychle. Kámo, KDR-ko mám 3,0 vole. A 20 000 debitě za hodin. Kámo, to jsou strašný vupiče, já pak nechápu, jak může to být, jak někdo může být na bronzu problém. To je taková vupičí liga, kámo. Ty vole, já tady prolítávám do piči. Naprosto přesně vím kam jdem. Tu lifelineu chci. Dvojitá lifeline, diamant, lobby, pohoda. Pojď si zmrtě. Budeš. Máš za to, že smurfuješ ty. Říká smurf. Jak víš, že je to jemná. Ale ona smurfuje ještě k tomu zblbýho ranku, vole, opice. Aha, blbě jsme šli. A tebe nechci, já chci tu druhou čupku. Mám jí. Už můžu umřít, tu čupku jsem sundal. Ode mě dostala klíčskou půl ze senťáků a poslal jsem jí do ukáru. Oh. Oh fuck. Tak to bylo zlý, to bylo zlý, ode mě dostala svině. Já si jaký skin, vole. Nechci rapit. Jdou jenom vůbec. Dobrý, dej mi ten prison 4x. Yes, bloodline. Ty vole, ale jak jsi myslela, ty vole? Frérka tam do mě zkoušela milíčku, já jsem jí tam poslal svůj skoupu do hlavy, ty vole, frérka si myslela. To mě bavilo. Jejda. Nikdy nesere v rejtu. To je blbej nápad. No, jak to poskakuje? Už mám z 500 litr. Ah,
Jseš tu? Já jsem to ptal dobu. Tak ne. 3 kilometre. Jak 3 kilometre, ty debile, vole? 3 kilometry máš na druhou stranu ostrova pomalu. No. Tu, když dám tam, no vole, ani ne, vole, to máš 2 kilometry. Obraz je povedané. Jejde, já jsem dneska dostal prostě, ale milej dárek. Play. Au. Druhá sklada. Tam jsou ještě dvě, jo? Tam jsou matro. Mám ho? Ne! Kurva! Já jsem chtěl ty hebiny do půjčí, ale... Já si mu volám se toho zipu. Ten automat vypadá. Ale tady wingman. Napa. To tam health pack. Ale já nemám bohužel ten. To znám. Pato? Mhm. Taky nemám pato, ale... Se podívej, co je ve výklej. Je tam fialovej. A za 75 bude. Jakou standardní cena. Aha. 25. Jo, tady jsou káry, ale já nemám prostě nic. Jdem. Tak už mám atmon jedat, to by byl tam, to stačí. Já tady vemu pavouky. Padá z nich drop. To tam nějaký shotgun naboje?
Kde se fajtilo? Hele, patru. Nah, don't. Tam no, hraju doslova, vole, snad jeden z nejtěžších buildů, vole, co můžeš hrát na webně. Kara a Wingman. On je to sice super, protože máš share ammo, takže sbíráš jenom heaviny a lighty. Ale kámo, je to strašně důležitý na zahrání. Kde? To je najvět za spray to. Já jsem nechtěl být, nejel máš trochu. Ale řekl si to sám, je to tak. Čak. No, aspoň věc, čím pravda. V pohodě, já byl takový magor, že jsem hrál Sentinela s 330. To byla prča. Protože jsem nic jiného nenašel. Vyhnutý. Dal jsem mu dvě peridoty a pisteru. Mám štítu tři prdele, vole. Mám strašně málo heaven, to bude prdel. Ne, já ti tady vyhazuju shieldy. Ty babi. Tady se šutěj. Vevnitř. Já mám na prdeli. Pojď pro mě. Bacha, druhá skvada. To byla škoda. Kdybyže tam není ta druhá skvada. Vole, 2x5 desítku, vole, to je mamrdovina. Kolko to máš? 6. Ani ne. 5000 XPček, vole, to je, ono se to dá teoreticky na 10 winů, vole, ale... Udělej si desítkovou win streak, když prostě já tam chytnu, vole, kreténa, který mi tam, vole, nastolí nějaký zádný, to by, vole, 3 brokovnice. Já jsem neměl čas přebít, já jsem neměl bohužel ten, kdybych měl fialovej ten, měl fialovej stok, tak to přebiju, ale já jsem měl prostě čas, že prostě 3 vteřiny je moc na přebít. Zadem si Pathfinder bude. Tý.
Ahoj. Co to tu je za bordel, ty kurvy? Nazdar. Nazdar. Jako? Oni hrajou šlapek a já hraju Diablo. Tak mě ho pozvu. Chceš nám baš šlapek? Expim smurfa, teda tam můžu vytáhnout do goldu. Jaj, já se podrem, že či mám svého smurfa v goldě. To tak oni nehrajou teďko na rankedy, že jo, protože to nemůže ještě s tím smurfem, ho nemá věc. No, máš na to věci? No ale já nemám maso. No já tě klidně tuši udělám, ale dovez mi maso. A dovez mi to avokádo. Ne, okurku na okurku ty servo, nebo ty udělal okurkový suši, vole, tak rade by debil. Typa, jak se to jmenuje? Ne. Máme cooldowny. No. Minutku. Já musím se rozmyslet. Já jsem už jednou vzpomenul. Tohle já jsem fakt debil dneska. Jak se jmenuje taková dole, co má pevně čtupecku do píče? Avokádo, jo. Já chci avokádo. Protože vy nechcete avokádo, já mám chci avokádo. Chci robit tyčinky jako na mě, myslím, abych začal vlasy. Máme tady frendoše a dva do prdele. Nemusíš. Já ti dám. Píšel to vedeško je nafetovaný na ty rifty normální. Je tam 60. Au. Dobrá, že se tam ještě fajtě stala. Já se snažím prostě tebe dostat. Ještě furt se fajtěj. Ne, teda se loďa. Ještě, shieldy se, zdvíha. Kde zdvíha? Právě mu před tebou. Tu to trackuje. Co je to jako vtipného? Do píči. Píči. Kámo, to už zase ležíš? Ano. A došlu tvojima dole. Ach je. Ja za to nemôžem, ja som nemal nič. Tak je musíš umlátiť. Kámo, som radši, že posielam granáty každú chvíľu. Jedine čo mám, tak
fuzové granáty. Dostanu zase záhovný. Mám takhle na ramu. Já už jsem dneska fakt blbej, úprava úplně všechno. Já budu dneska dělat sushi. Máme cooldowny. Písničky o nevěře, drogách a alkoholu, 14-letá děvčata, která to poslouchají na hlas. A ještě o sexu, a potom Petra za 7B označí Zuzku za 6C a napíše mi tento víkend, hodí tam smajlíky 18+ SOS a na to celé hodí se mu to páčí Karol do 4A. Kámo, prostě tenhle ta doba je v píči. Tak to je dobře v píči, jako tohle. Prostě imagine tohle, jako. Jako to si nemusíš představovat, protože je to holá skutečnost, to je na tom to nejsmutnější. Jo, no. Jestli jsi mi právě vyžral ten modrý štít, tak cipneš s ním, tak dostáváš. Za 3, 2. Nemáme cooldowny. Já jsem ho kreknul, hovno! Kamu, já hodím randomku a kreknu ho, hovno. Lol. Prér to odpojil, hezky, jdeme. A modrák. Ty zase chcípneš, jak to děláš? Kam, proč to finishuješ, když máš plný shieldy? Jseš úplný idiot, nebo? Ty jsi tam finish... Já nevím, proč jsi tam finishoval toho Bloodhunta. Předtím. Měl plné shieldy? Měl jsi plný shieldy? Nemál. Měl? Nemál. Ty vole, já se mé povedu záznamy, já vždycky ti to budu mlátit v obličej za to. Jaké máš to jméno, ty hovado? Já? Mm-hmm. Já mám aktuálně jméno... Hele, já ti hodím rovnou kód, to bude rychlejší, protože já mám new account, takže... 131. Já nejdem na Steam. Na Steame, já jsem na Origině. No, ty jsi na Origině, já nevím, jak já to mám na Origině, myslím, že... Ty vole, já nevím, jak mám Origin. Čak, jméno v hře mi daj. Jméno v hře? Sukubus Akame. Sukubus Akame. Tak ukážka, kamo, dej mi už ty Ačkový bodky. Máš to tam. Já si prvnil, oh, já jsem já tu mám silver. Takže pohoda. Uděláme to s těmhle z těch. Kde máme toho největšího fetoša? Jak na co? Kamo, mě můj bratr dneska nasral.
Já, on dneska přijde, ne? Já se hraju Apex, říkám, jo, v pohodě, jsem nasraný, nemůžu na tu rejtu dostat tu 20-kilovku skurvenou. A on. No, to je blbý, to je hodně blbě, no, jako uznávám, to je fakt jako složitý dostat 20 kilů per game. Kreten, vole, zapne ranket, na konci rankedu, Victory, 20 kilů. Říkám, cítí se ty čuráku, vole. Vole, skurvený predátoři, vole. Nech mýho frienda, čuráku. To je kokot. Druhý mi naběhne do zad, ty vole. Okay. Ne, tebe už tu mám. Počkej, jde ten druhý peťák tady. Peto Šrádě. Všichni fialový tam se nikde nepoužívají. No. Mám skvat. Jedem. Chceš Pathfinder? Vem si Pathfinder a zahraju Jibbyho, bude prdel. Já mám piči celou Pathfinder. Já myslím na Raita. Já mám ten fetoš, má ten skurvený limitovaný skin, vole, který má aktuálně cenu, vole, pomalu 60 euro, kurva drát. Já? Či čo? To? No, ty. Já mám najlepšie skiny momentálne. Počkej, jaký skin? No ty, co máš na toho páťu? Všetci ich máte, ale nikto ich nenosí. Ten bielý? No. To je hodne limitovaný, to je hodne OG. To je limitované, mi chceš povedať. Jo. Tady hle ten, co máš, a ještě ten ice creamovej. Ale piču, ideme sem. Už zase? Boring. Ten diamond bude pěkně boring, vole. Který ho mám mimochodem na prdeli. Můžete sundat toho kastika diamondovýho, děkuju, tak ne. Já nič nemám! To je normální, ne? Docela. Tak je zbej, hele, Angela. Vypadá takovýhle brain dead foty, tak se nedíví. Bol dobrý spot, len co nemal amo. Dobrý spot, jenom tam bylo 10 lidí se zbraněma, my tam mezi nimi ve třech bez zbraní. To byl jeden tým. Kastek, Vrejta, Lifelina, druhý byla Revenanta, Valkyra a ještě tam byl ten... A oni šli donutra do bunkru.
boli nejakí lootfuckovia. Ty v tom vidíš samé negatíva, to musíš vidieť pozitívne. Aspoň si si zastrieľal. No. A keď nie, tak si mu dal aspoň pesťou, nie? No. Hej, takhle my sme umlátili celý tým, proste. Však ja neviem, či ste to videli, ale na LGS dostal Imperial Hallhand tak čočku od Scars? Nie, od 100 Thieves. Dostal čočku. Skočili mu na barák, počkali si ho tam a všetci ho tam uboxovali. Jo. A on išli do piče. Na rank, ako v lige. Mu to urobili. Tady asi nikdo nikoho pěkně nasral. Takový to vydržte, my si tady vyřešíme jeden problém. Plesk, plesko. Super, máme kůzal. Tak tohle nechceš, jako. Já si tak toho cápka upřímně vysudu. Fred během firemní prezentace mu spadla prezentace a na ploše měl nastavený hentai. Jako ten jeho výraz mluví za všechno. Jako můžeš mi vysvětlit, že kam letíš, když tam půjdeme poslední? No právě, nebudu to čítat. On se musí naučit střílet, budeme mít střílet, rajte. Je tady Dia, jo? No, to mi je uprdele, co tam je, ale já nemám zbraně. Mám ho? Ale kokoti, choďte do piči. Pejzujem do piči. Jasné. Ať máme cooldowny. Tak kolik tam bylo těch svadek? Ještě ti hovorím. Jdeme tam jako poslední. Tam chceš to skočit. Dajte. Rajte. Rage quit. Right exit, stop working. This task is too hard for me. Die, ready. Wait for the program to response or end it now. I told them immediately. Tak chceš monty s náma? No to fakt lívnul, jo? Jo. Lol. Hele, lívnul, nehraj. Easy. Chceš monty? Jo, jenom dojedu ten rift teda. A ty seš co? Ty seš teďkon... Teďkon jsem bronz. Protože jsem skončil v Goldu, že jo. Takže... Kurde. Když byl aspoň platina, tak můžeme na hlavní. Ty pičo. Jo, jdu to zapnout. Tyhle největší prdel, když tvůj... No. He's back!
Čo si sa odpojil? Pretože som sa nasral. Radio, rage quit.